Všichni během života zažijeme v nějaké formě zamilování, randění, lásku, ale i hádky, únavu, rozchody a rozvody. Naše partnerství do značné míry definuje i nás samotné. Jak souvisí odvaha a strach s rozvojem nebo naopak s rozpadem vztahu, dnes probereme s psychoterapeutem Honzou Vojtkem. Dobrý den. Dobrý den, Jirko, děkuju. Jak podle vás souvisí odvaha a strach s mezilidskými vztahy obecně? No, souvisí velmi. Vlastně takřka, já mám rád oblíbené slovo kruciální, je to jako kruciální vlastnost, postoj, samozřejmě emoce, strach s odvahou jsou spojený. A bez strachu se nedá žít, ten strach je základní emoce. Já vlastně teď hodně, když někde přednáším, tak říkám, helejte, zkusme nepojmenovávat emoce negativní, pozitivní. Zkusme spíš komfortní a nekomfortní, když je to možná nějaký slovíčkaření, ale proč to říkám? Protože strach je prostě velmi zásadní a základní emoce a odvaha nám pomáhá, nejenom odvaha, ale nějaký náš postoj naše nějaká odvaha nám pomáhá s tím strachem pracovat. A ne, záměrně se vyhýbám slovu bojovat, protože v tu chvíli vzniká nějaká tenze, nějaký tlak, ale prostě pracovat. Já se něčeho bojím, ono mi to ukazuje na to, čeho se bojím, taky mě to dává otázky, proč se toho bojím. A ta odvaha do toho vstupovat, tomu strachu se nevyhýbat a začít ho zkoumat, je přesně to dospělý, je přesně to, co když rostu, když se vyvíjím, když jsem jako dítě, tak mám, a skauti o tom budou mnoho vědět, mám určitý úkoly, který musím prostě splnit. Oni mě nějakým způsobem vyzývají k něčemu a tak dále. A vrátím se k původní otázce. A ty vztahy jsou vlastně neustálou zkouškou, nějakým jako testováním mýho strachu, mý odvahy, protože, jak jste říkal na začátku, v těch vztazích není jenom to hezký, je tam taky to ošklivý a je toho součástí. A to, že dokážu v těch vztazích se všímat těch nekomfortních, nepříjemných věcí, mi paradoxně, mě pomáhá budovat ten vztah, mě pomáhá se do něj jako vstupovat, nořit, anebo se naučím některým věcem vyhýbat a pak se můžu divit, co se v těch vztazích děje a buď se na to můžu zvyknout, protože zvyk je všechno možný, jenom ne jako odvaha. Jo, a já se na to můžu zvyknout, můžu tolerovat věci, můžu na ně kývat, můžu pak někde nadávat, někde u kámošů, nebudu nadávat tady svýmu partnerovi, svý partnerce, svý ženě, svýmu muži, nebudu to nějakým způsobem řešit a já si můžu zvyknout. Zvyk je železná košile, to je pravda, která nás ale svazuje, je to taková trošku svěrací kazajka. Pojďme se teda podívat trošku na to, co se teď děje v praxi, ve smyslu třeba i odvahy a strachu v partnerství. Máte terapeutickou praxi a proto se setkáváte se spoustou opravdových příběhů partnerství a bohužel teda i partnerských krizí nebo výzev. Co teď trenduje v krizích a výzvách pro partnery? Hele, tam vlastně úplně trendy nejsou. Tam opravdu je prostě nějaká krize. Ona z něčeho vyplývá. Většinou ta krize vyplývá z mnoho věcí, které lidi třeba ani netuší, že si měli věnovat. Jo, že teď v tuhle chvíli, nebo ty páry, které já potkávám, tak ty jsou většinou jako překvapený, že v nějaký krizi jsou. Samozřejmě některý nejsou, ale většina z nich, helejte, máme pocit, že děláme všechno dobře a že spolu komunikujeme a chodíme na ty vejlety a jezdíme si na ty samostatní víkendy a tak dále. Přesto máme nějaký krize, přesto tady se děje něco nekomfortního, něco nepříjemného. Jak je to možné, když na to jako vědomě myslíme? To je právě to, že v intimních vztazích intimní vztahy se dotýkají našich jako nevědomých struktur, u kterých nevíme vůbec nic, víme opravdu jako prd, který ale přesto mají nějaký vliv a v těch intimních vztazích, protože tam v nás se buduje nějaká důvěra, my se takzvaně otvíráme i na ty nevědomý úrovni, hlavně na ní, se otvíráme tomu druhému, tomu svému protějšku. A pak je to velmi snadný, aby mě se dotknul něčeho, nějakým způsobem a můžu si stokrát vědomě říkat, ne, já mě to nevadí, je taková, ale přesto se mě to dotkne a přesto to něco udělá. Takže ta krize prostě nějakým způsobem vyplývá. Samozřejmě spousta klientů, kteří přijdou a řeknou, my víme, že jsme spoustu věcí neřešili, odmítali, řešili jsme to nevěrama, řešili jsme to, že jsme chlastali, že jsme prostě, nebo jsme skončili v práci. Takže jako tušíme, že
že to je problém a že prostě asi úplně nejsme překvapení, že teď je tady něco krizového a že jsme vlastně možná v bodě nějakého horizontu, jak v černý díře, horizont události, že když tohle překročíme, tak už nebude cesty zpět a bude jediný cesty jít od sebe a tak dále. Takže tam úplně trendy, jako samozřejmě jsou trendový témata ve vztazích, to jo, jo, to je jako, že polyamorie, nebo vůbec takzvaná jako konsenzuální nemonogamie, to je veliký téma. Teď taková ta pseudopsychologizace těch vztahů, jo, že vlastně každý druhý článek, nebo vlastně skoro každý, tam má téma jako toxických vztahů a narcisních jako lidí, takže každý druhý je narcis a všichni se jako učíme. Já mám docela radost, že ta psychologie a všechny ostatní humanitní obory, že se dostávají do povědomí, že se popularizují, ale bohužel kvůli tomu, my taky jsem záměrně nechtěl říct díky, ale kvůli tomu, jak neumíme s těma informacemi pracovat, tak je vlastně používáme jako nějaký nálepky, používáme jako zkratky. A když jdeme s kámošem prostě na víno, na čaj a tak dále, tak tam prostě povídáme a vyprávíme ty svý příběhy, co se nám děje doma a hned dostaneme no tak, ale to je, o tom jsem četla, o tom se četl, to je typický narcis, jo, a to je toxický vztah, měl by se z toho zbavit. Ty rady jsou hned velmi důležitý. A když už jsme u otázky odvahy, to mě teď napadá, občas být odvážný a nastavit nějaký hranice těm svým kamarádům, kteří to samozřejmě s náma myslí dobře, pravděpodobně. Někdy ne, někdy to myslí dobře sami se sebou, protože to můj téma může zrcadlit jejich téma a nechtějí to slyšet a rovnou mají nějakou jako odpověď na to. A nastavit tu hranici s tou odvahou a říct, hele, slyším tě, díky, nemyslím si, že to je toxický, nemyslím si, že to je narcis, protože ty poruchy osobnosti těch je pár procent v populaci, že se jako to je každý druhý by tady byl jako s poruchou osobnosti, to úplně nejde. A není to tak. To, že to není úplně dobrý mezi náma dvouma, to vím. Můžeš jenom poslouchat, můžu ti jenom se ti vylejt jako kyblik, než rovnou mi říkat, co s tím mám dělat. Tak nastavit hranice s nějakou odvahou, protože i to je něco, co se ve vztazích taky musíme učit. Že i když se milujeme, máme se velmi rádi, tak občas říct ne, občas říct, hele, už dost, už nějaké věci, to chce velkou odvahu. Já se na ty trendy ptám i proto, že teď se v médiích objevilo, že v Americe je jedno z nejvyhledávanějších slov gaslighting. A že si myslím, že to taky pozoruju okolo sebe, že máme nějaké laické znalosti psychologie, ale můžeme je využít podobným způsobem, jako když víme laicky, jak se používá skalpel, ale na operaci to úplně není. Takže vy to píšete i ve své knize Vztahy a pasti. Dát si na to pozor. A teď jste řekl něco velmi jako důležitýho. To je moc hezký příměr s tím skalpelem. Jo, protože v těch psychologických procesech, které se mezi námi dějou, a to je jedno v jakých vztazích, jestli jsou kolegiální, kamarádský, vztahový, jako intimní nebo rodinný a tak dále, tak jakýkoliv slovo může mít veliký vliv. Jako a má. Jo. A když se bavíme s někým, kdo může být citlivější, anebo si řeší, nebo není v nějaký psychický kondici, tak já můžu opravdu jako ublížit. Samozřejmě ty emoce jsou jeho, ten proces, jo, ty mojí emoce spouští moje myšlení o tom, co se okolo mě děje. Takže ano, to platí, tohle pravidlo, ale v těch vztazích, jako v těch sociálních vztazích, i v těch mikro, i makro, jo, v těch rodinných, ale i v těch sociálních, společenských, tak občas mít na zřeteli, že některé slova neříkat, nebo je nějakým způsobem vysvětlit, a nebo říct a legalizovat a vlastně přinést nějaký kontext tomu člověku, já to říkám proto a proto by mohlo být velmi užitečný. A jenom k tomu gaslightingu, jasně, že to je, a vůbec se tomu nedivím, to se Sister Gaslighter říkáme na těch našich přednáškách právě o sociálních sítích, kterou máme v vztazích, a tam se bavíme o těch tématech. A gaslighting je opravdu, to je fakt jako nejenom trendová, ale trendová věc, že se o tom teď mluví, ale ona fakt existuje. Jo. Ten gaslighting je bohužel, co se týká našich intimních vztahů, veliká, jako to je monstrum. Takový to, že jak nám ty modré obrazovky, jak na těch telefonech i na těch notebookcích, jak nám vlastně dovolí nebo přináší na takovou tu falešnou anonymitu, tak my prostě máme jako pocit, že když se někomu neozvem a neozvem se jednou, po druhý, po třetí, anebo úplně jako zmizíme přesně jako jo, to je ghosting, ale gaslighting je, že vlastně my z toho druhého člověka vidíte,
jo? Manipulace. To manipulace. Že, no, že ho zmanipuluju do toho, že z něho udělám blázna. Ten gaslighting, to je vložený z jednoho 50. leta film, černobílej, kdy pán chodil kopat, kopat tady něco prostě do sklepa a říkal, že jde chodit do práce a paní viděla, jak ty plynové lampy tam blikají a on jí říkal, ne, ty jsi blázen. No, já jsem myslel, že tam jsou duchové, že tam něco podá. A on jí z ní udělal opravdu jako magora. A to je... Je to reálná manipulační technika, no, jasně, ale ve vztazích bychom si měli dát právě pozor na to, že my nejsme v tom vztahu často schopní odhadnout, jestli to reálně probíhá nebo ne. Je ten druhý toxický, je narcis, dělá manipulaci se mnou, proto by člověk měl radši směřovat k někomu neutrálnímu. Určitě, je to tak? Určitě, určitě. S tím, že pokud já mám, a to je zajímavá věc, jo, protože gaslighting je opravdu spojený, nebo jakákoliv manipulace je spojena s nějakýma poruchama osobností, jo, s tím jako narcisem nebo s hraniční poruchou a tak dále. Ale my všichni umíme něco použít, nějakou techniku, nějakou jako manipulaci. Ty jsi blázen, ty jsi, je takový normální. Jo, je běžný, jo, a tak dále. Ale kam tím mířím, jo? Na druhou stranu, když jsme se o tom bavili, že ne každý kamarád, kamarádka, když mi hned řekne, on je narcis a on nemáš toxický vztah, nebo hele, on tě tady gaslightuje, a tak dále, tak nemusí mít pravdu. Nicméně, oni můžou vidět něco, co my nevidíme. A to je právě to veliký téma jakýkoliv vztahů a vůbec nějaký interakce lidí, společenský, sociální interakce, protože my se učíme sami v sobě. My potřebujeme umět znát sami sebe, kdo jsme, kdo nejsme, kdo chceme být a tak dále. Abychom dokázali rozeznat, jestli ten komentář toho mýho kamaráda, kamaráda rodiny, jestli je nátlakový, protože oni chtějí, oni nemají rádi mýho partnera a oni mi tady budou tohle říkat, abych se ho zbavil. A nebo opravdu něco vidí, co já nevidím. A proč to říkám? Protože my bychom měli umět v sobě všechny tyhle ty informace, všechny tyhle ty spouštěče, které nám ty ostatní lidi na nás hážou, tak umět v sobě a mít tu odvahu, k sobě říkat, aha, tyjo, není na tom něco pravdy. Já teda jsem velký nepřítel jednoho českého přísloví, na každém šprochu je pravdy trochu. Tohle mě opravdu jako neuvěřitelně, když použiju krásný český slovo, triggeruje. Jako fakt to ve mě spouští, protože tady každý může o vás říkat cokoliv a tady ta mantra vám říká, ale ono to možná opravdu bude jako pravdivý a už se toho nezbavíte, už vás to prostě pošpiní. Je to jak exkrement na bílý košili, kterou prostě nevyperete. Jo, a je to, tohle nemám rád, ale kam tím mířím, jo? Pardon. Ono je to opravdu velmi těžký umět tahle témata v těch vztazích probrat. K tomu potřebujete toho parťáka říct, hele, na manipulaci se nejlíp reaguje tak, že říkáte, já mám pocit, že se tady manipuluje. Protože nemusí to být pravda, můžete to říkat, neříkáte, ty mě manipuluješ, ale říkáte, já teď mám nějaký pocit, mluvíte o svém pocitu. A kdyby ten nakrátko ten druhej s váma opravdu měl nějaký nekalý úmysly, tak už jenom to, že to řeknete, tak vlastně mu bere vítr z plachet. Vy mu říkáte, já tady něco jako cítím, neobvinuju tě, já nevím, jestli to je pravda. Jo, ale prostě je to těžký. Takže ano, zpátky k původní otázce, gaslighting je těžká věc, ale ne každý gaslightuje. Ne každý země má tendenci dělat prostě jako magora a blázna. Občas ten gaslight nebo občas tyhle tendence k tomuhle nástroji, který používáme, může být ze strachu. Jasně. Protože já nechci o tebe přijít, bojím se, nebo se bojím, že ty na něco přijdeš, o mě něco, co nechci, abys věděla, tak já prostě zaútočím. Je to nějaký obranný mechanismus. Ty motivace můžou být různé, ale právě může být těžké rozplést a proto je dobrý třeba se někdy obrátit na někoho neutrálního, ano, a nerozejít se třeba po dobrý radě kamarádky nebo kamaráda nebo rodičů. Ano, nebo po SNS cenu. Jeden z těch trendů, který mě zajímá, a to je i moje osobní věc, nemám, protože každá doba přináší různé výzvy, stejné a zároveň i různé, třeba díky technologiím, do partnerských vztahů. Nemáme náhodou v této době, nesetkáváte se s tím v praxi, od sebe v partnerském vztahu příliš velká očekávání? I vzhledem k tomu, že vidíme ty úspěšné, ty sexy lidi, ty... Já můžu přidat přívlastek, Jirko, ty zdánlivě úspěšné, ty zdánlivě sexy lidi. Kteří jsou polobohové nebo bohové a pak se hodně upínáme k tomu, že náš partner by měl být podobný. Jasně. To je vlastně, když mluvím o sociálních sítích, které mají vliv na intimní vztahy, tak to, co teď jste říkal, tak je vlastně jako základním motem toho
proč ty sociální sítě jako takový nejsou pro intimní vztahy úplně to pravý ořechový. Tak my vůbec víme, že sociální sítě, teď myslím, ne ty sociologický, opravdu to, že se děláme sítě s nějakýma živýma lidma, se kterýma nás něco spojuje, nějaký jako téma, ale ty virtuální sociální sítě, tak ty algoritmy, kterými jsou oni psaný, tak jsou psaný s nějakým záměrem. A to, co vy jste popsal, je bohužel dopad, velmi jako negativní dopad na kvalitu a na vůbec na prožívání nějaký kvality nebo nějaký spokojenosti, nějakého štěstí ve vztazích. Protože přesně to, co vy jste popsal, Jirko, to, že my se neustále srovnáváme, neustále hledáme někoho, kdo je přesně takovejhle, jako je, jako vidím na těch fotkách, na tom Instagramu, na tom TikToku, jo, na tom prostě Facebooku, na tom Snapchatu, na tom prostě YouTube, na těch videích a tak dále, tak já samozřejmě tohle všechno očekávám, protože ty lidi nám ukazují, že já to můžu mít přece. A ty sociální sítě nám říkají, tak jako šeptají neustále, ty máš na to právo. Ty máš na to právo, podívej se, oni mají taky, takže ty taky můžeš. A nejenom můžeš, ty musíš. Protože když takový nebudeš, tak tě nikdo nebude mít rád. Protože průšvih těch sociálních sítí je v tom, že my když to vidíme ty šťastný, ty fotky těch šťastných párů na těch plážích a na těch večeřích a tak dále, a my to doma nemáme, tak nejenom, že to promítáme do toho druhého člověka, říkáme, jak to, že my to nemáme, jo? Takže ty mi to neděláš, takže ty to nepřinášíš. A to je jeden způsob, kdy to opravdu jako trávíme, ten náš, já znamená, že se vyhývám slovu tok, jako, že z toho vytváříme toxický vztah. Slovo toxické je už toxické. Už je toxický, přesně tak, ale je opravdu, že to nějakým způsobem ničíme nebo bortíme nějakou kvalitu jako stavu, ale daleko větší průšvih je, že to nemusím říkat tomu protějšku, ale nejenom to vztáhnu na sebe. To je průšvih toho, že já to stavu na sebe, že já toho nejsem schopnej. Já toho nejsem schopná, protože nemám takovýhle krásný bílý zuby, nemám takovýhle vlasy, nemám takovýhle tělo, jo, nemám takovouhle práci, nemám se čím se chlubit a tak dále, tak si začíná vymýšlet, ale dotýká se to mých nějakých takzvaných jádrových přesvědčení. A bohužel ta jádrová přesvědčení, které si o sobě říkáme, nejsou vždycky pozitivní. Většinou je to jako mě nikdo nebude milovat, já se nikoho nezasloužím. Jo, jasně, že vždycky všechno podělám, jo, a tak dále. To tam jsou nějaký mantry, které si odnášíme z nějaký výchovy. A teď tím jakože nehejtuju jako rodiče, neříkám jakože rodiče za všechno můžou za mě jako prokletí. Není možné, aby nám něco rodičové neudělali, ale oni to dělali v nejlepším vědomím a svědomím, líp to třeba neuměli. Tak mít tu odvahu povídat si s rodičema, mami, tenkrát to, co se dělo, tak to nebylo ono, holka, pojď si o tom povídat, vytvořme si nějaký prostor, kde se těchto věcí můžeme dotýkat, tak je fajn, ale teď odskakuju. Ale kam tím mířím? Umět si říct, aha, tohle mi ty sociální sítě dělají, a najít tu odvahu s nima bojovat a nebýt na těch sociálních sítích, nebo si umět říct, to, co tam je, není prostě pravda. To je fakt jako virtuální svět, který nemůžu očekávat, že budu mít doma. Jo, tak to chce opravdu velikou odvahu, protože pravděpodobně vám to taky začne říkat, jestli na těch sociálních sítích nejsem moc závislá. Takový to foumou, jakože mám strach z toho, že o něco přijdu. Jo, tak já si sice můžu stokrát říct, ne, já tam teď už se nepodívám, teď už jsem se tam díval dvakrát během hodiny, ale najednou, co když mám, jo, a zase to mám v ruce, protože mi zrovna teď někdo zavolal. A když mám ten telefon v ruce a někdo mi volá, no tak já tam automaticky udělám, což vytváří závislost, kliknu na ty ikony a jenom se tak podívám. Já teď po té spoustě rozhovorů o strachu a odvaze mám pocit, že do dnešní doby jedno z nejlepších vybavení do života je odvaha nebýt dokonalý. Jo, souhlasíte s tím. Jasně. A jenom moje poznámka k tomu, intimní vztahy nám k tomu můžou velmi pomáhat. Jo, intimní vztahy nám ukazují tu naši nedokonalost ve všech možných formách. A taky nám ukazují, že na té nedokonalosti je to vlastně založený. To, že já mám nedokonalýho partnera, protože sám jsem nedokonalý nebo nedokonalá, tak mě to nějakým způsobem nutí se na ty věci podívat, nutí se podívat na tu nedokonalost, nutí se mě podívat, proč třeba prahnu po té dokonalosti, jo, proč je to pro mě důležitý, protože mě to co, zbavuje mě to strachu, zbavuje mě to úzkostí, jo, nebo naopak mě ta nedokonalost toho člověka, protože já přece v té lásce očekám, že on bude pro mě naprosto dokonalý, když se přece milujeme, protože jinak bychom se nemilovali, jinak by ten Pán Bůh to přece nezařídil, jo, a tak dále, nebo ta příroda, nebo ta biochemie a tak dále, ale ono je to založené na úplně jiných prostě jako principech od biochemie po nějaký, říká se mu téma koluze, že v té symbiotické fázi toho vztahu, toho počátku, v té zamilovanosti tam vzniká nějaký jako proces koluzivní, takzvaně, kdy na těch nevědomých principech jako se vzniká nějaký takzvaný jako spiklenectví, že jenom my dva
jsme spolu ty praví jako nejlepší. A ta koluze je vlastně důležitá proto, abychom dokázali my dva spolu přežít ty těžké časy, které nás čekají po tom druhým, třetím, čtvrtým, pátým roce, kdy už to není tak těma hormonama, tou chemií narvaný. Ona odvádí práci za nás, ve smyslu jako nevšímej si těch negativních věcí, všímej si jenom těch pozitivních. Tak ale to, že jsme zažili spolu něco tak strašně intenzivního, já tomu říkám, že to je takový jako atomový jádro, jo, ty naší jako jaderní elektrárny. Když se ale po třech letech někde hádáme, máme nějakou krizi, tak ten mozek na té nevědomé úrovni si jako přináší to, ale hele, na začátku to bylo takhle, pojď čerpej z toho. Jenomže to atomový jádro, jako jakýkoliv jiný, se musí dotovat nějakýma tyčema. To se musí vyměnit. Takže proč to říkám? Protože vlastně ten intimní vztah, abychom ho mohli mít, tak ho fakt musíme pečovat. My musíme měnit ty tyče v tom jaderném reaktoru. A občas mít tu odvahu říct tomu druhému, mně se to nelíbí, to, co děláš. A neříkám ti to proto, aby ses mi musel zbytečně omlouvat nebo nějak od tebe očekávat, že se změníš. Já ti to jenom říkám, že se mi to nelíbí. Protože komu jinému to mám říkat? Protože já vím, že když komunikujeme spolu, tak komunikace není jenom výměna informací, komunikace je, že sdílíme ty emoce, že můžeme být bez, jako vůči sobě a před sebou emotivní. Protože vím, že ty ten můj vztek uneseš, taky můj radost, jo, taky můj strach, taky můj úzkost. A bude fajn, když mi pomůžeš. Jo? Ten partner nemá povinnost a nějak to nezařídí moje štěstí. To se stává velmi často, že ty partneři jsou zoufalí, že oni hodně dělají spoustu věcí, aby nám pomohli a tak dále, ale vidí, jak jsme nešťastní, nebo že to úplně nepomáhá. A samozřejmě si to zákonitě berou k sobě, aha, no tak co já jsem to za chlapa, co já jsem to za ženskou, že on tady pláče, ale opravdu štěstí, jako tahle takzvaně vyšší emoce, je moje práce. A můžu mít to štěstí, že mám vedle sebe parťáka nebo partnerku, která mi k němu štěstí dopomáhá. Na tom je ten intimní vztah založený. Já tady mám někoho, ke komu si můžu říct o štěstí, můžu za ním přijít a prosím, pomož. Jo, říct si o pomoc. Říct si o pomoc, někdy nebát se, ale zase říct to třeba správně. Ano. Neúplně vztekem, hádkou, konfliktem to většinou nebývá úplně efektivní. Jako, někdy jo. Ale nebývá to úplně efektivní. To mu rozumím, jo. Ale tady jde o to, že vlastně spousta lidí si myslí, že vlastně nehádat se a nemít konflikty je to ono. Jo, ale ty konflikty jsou strašně důležitý a vlastně i ta odvaha ke konfliktu je součástí partnerského nějakého soužití a nějakého mýho intimního vztahu. Já prostě potřebuju konflikt. Samozřejmě po svým, protože jo, ve smyslu, když řekneme konflikt, má to ohromný jako pejorativní název, jako nádech, jo, že tam lítají hrnky a ječíme na sebe. Ale konflikt může být už jenom, že si vyměňujeme názory, že s tebou nesouhlasím, jo, a tak dále, pojď si o tom povídat. A nebo teď mě to fakt štve a že zvedám hlas a můžu říct a dost a už toho mám plný prostě zuby. Je to důležitý. Strach a vztek jsou naše základní emoce. Proč? Protože jak ten strach, který nás upozorňuje na něco, hele, tohle není dobrý, může ti to ublížit, zabezpeč se, tak ten vztek udělá to samý, že on vlastně nám pomáhá nastavovat hranice. On nám říká, hele, dost, někdy debilně, pardon, že moc zbytečně křičím a že se moc prostě fakt vsteklej a může tam něčím mlátit a tak dále. Ale to v vozovkách tomu vzteku to nevadí, protože on nám řekne naprosto jasně dost. On signalizuje to pocit. To nebezpečí, přesně, no. Přesně. A to je důležitý. Takže mít odvahu k hádce a samozřejmě mít odvahu, ale jak se my dva budeme spolu hádat. A taky odvahu k usmíření. A taky odvahu k tomu si říct, tyjo, to bylo už fakt moc. A pojď si o tom povídat. A taky odvahu k tomu, že sice proběhla nějaká hádka, my jsme ji přežili, spousta lidí má takovou tu strategii už se k tomu nevracet. Jo, už to přešlo, dobrý, už to zase bude to, taky to dělat. Já to mám vyřešený, ale ty to... Ty si to nějak vyřeš. Ty si to nějak vyřeš. Jo, ale kam tím mířím, že spousta lidí má takovou tu tendenci vztahovou, že dělat ty tlustý čáry. Už jsme se pohádali dost, děláme, že to není. Jo, já, dobře, ty jsi líbal jinou holku někde na party, já to dělám, že to nevidí, neviděla jsem, ty jsi mi řekl proč, že jsi byl ožralej, dobrý, tak ale budem dělat, že to není ono. No ale proč to říkám, protože ta největší odvaha, která se fakt musí pěstovat, jo, je k tomu vracet se k těm věcem. Jo, jsme na vejletě, jsme někde jako v lese, je krásně, ale mi tu odvahu, hele, promiň, já to nechci kazit, ale potřebuji se zeptat ten minulý týden, jak jsme se pohádali, jak to tam mezi námi bylo nepříjemné a tak dále. O čem si myslíš, že to bylo? Přes spousta hádek začíná takzvanou rekvizitou. Jo, že já prostě vidím neumytý hrnek, tak zařvu na toho člověka, zase, ti to říkám po 150. neumíš, ti máš plochý ruce, placatý, levý, že neumíš trčit ten hrnek do myčky. A ono to většinou není o tom hrnku. Je tam hlubší problém. Hlubší problém v tom, že to něco znamená pro mě. Pardon, povídej.
Ještě důležitá otázka, protože už nemáme tolik času, ale to zajímá strašně moc lidí a je spousta lidí v tom dezorientovaných. Kdy je dobré, dá se zobecnit vůbec, kdy je dobré mít odvahu ve vztahu zůstat a kdy je dobré mít odvahu z něho odejít? Existují nějaké obecné pravidla nebo vůbec ne? Hele, já to zobecním tak, že je důležitý mít odvahu tyhle ty dvě cesty, do těchto těch dvou cest podívat, nebo na tu cestu se podívat. Ne to rovnou dělat, ale vlastně udělat nějakou sebereflexi, mít odvahu k té sebereflexi, proč já v tom stavu chci zůstat a proč od něj chci odejít. Jo, anebo co se stane, když zůstanu, co se stane, když odejdu. Moje veliký téma je, když prostě nevím a jsem na nějakém tomhle rozcestí, tak si vemte pomoc. Od toho ty terapeuti, terapeutky, psychologové, psycholožky, psychiatři, psychiatrině, všichni ty psycholidi. Je to možný kdykoliv ve vztahu, nebo to musí být třeba po 5 letech? Nebo to může být i po týdnu? Co myslíte? Jako jít na terapeutovi na pár? Po týdnu asi pravděpodobně ne. Pokud nemáte nějaký extrémně, jako, jak to říct, velmi prapodivný, no nejenom kompatibilitu, ale to, že prostě oba někde fetujete od rána do večera, tak po týdnu, že to tam může stát, jo, protože se potkáme. Hádáme po týdnu, tak co? To se bude, no pravděpodobně, když jste zamilovaný, tak po týdnu se hádat úplně nebudete. Protože tam ty hormony, pravděpodobně někdy jo, ale pravděpodobně ty hormony budou ten fenyletylamin a ten oxytocin, ty dopaminy, které tam prostě teď v mě bouří, tak jako oni neuvidí ty negativní věci, ty triggery, oni fakt to budou vytěsňovat a budou mě dělat, budou to toho mýho protějška vytvářet jako, nebo budovat ve velmi pozitivním prostě světě. Takže po první týdnu nějakého chození úplně to asi nepůjdete. A když se mi to stane, tak řeknu, není to on a jdu pryč a asi pravděpodobně nevyhledám terapeuta. Pokud nezjistím, že tohle je asi 6. týpek nebo 6. paní, nebo 7., 8. a já už se po týdnu hádám a nejenom to inklinuje k nějakému vzorci, nějakému schému, tak to potom mít na tu individuální terapii by bylo pravděpodobně jako záhodný. Jo. Ale ty lidi prostě chodí na ty terapie přesně v nějaký jako krizi a vůbec mít tu odvahu k tomu, hele, my už to sami třeba dva nezvládneme, pojď si vzít nějaký třetí oči, třetí uši, tak to chce k velkou odvahu, protože to neznamená, že já to chci, že ten druhý taky. Takže to znamená mít ještě odvahu. Se vrátíme k tomu, dá se to zobecnit nebo nedá? Není to třeba, když partner nechce dlouhodobě řešit nějaký problém, který je nás závažný a odmítá to měsíce, roky? Prostě. Tak pravděpodobně tenhle týpek vám odmítne jít na terapii, protože prostě asi tuší, že ten terapeutka budou mít nějaký nástroj, k tomu ho tam rozmluvit, nebo prostě, že se ho budou dotýkat nějakým způsobem. Proto jsem jenom dořeknu, že ta odvaha je spíš jenom přijít za tím partnerem, partnerku a říct, hele, já mám pocit, že už to sami nezvládnem. A teď nemyslím, že jsme hrozný, že ty jsi hrozný, jenom prostě tady jsou nějaký věci, kterým já nerozumím, který se nám pořád vrací, pořád to vidí. Nebylo by fajn, nebo nabízím, pojď, já mám, jo, vemem si nějakého terapeuta, terapeutku, protože fakt může přijít to odmítnutí. Já, ty seš blázen, ty psycholidi jsou magoři, já tam nepůjdu, prostě to je velmi častý, jo, z nějakého, zase je tam nějaký strach z toho, co se tam prostě jako bude dít. A pak taky se může stát, že nejenom dojdete, že dobře, tak tam nepůjdem my dva, ale já tam půjdu. Protože mě to ubližuje, protože jsem si sám všimla nějakých něčeho, co se tady děje, já tomu nerozumím a chci tomu rozumět, tak půjdu sama. A pak uníst ten strach v očích toho druhého, toho partnera nebo té partnerky, protože to velmi vstupuje do párové dynamiky, že jeden chodí na terapii. To prostě není možný, aby to nemělo nějaký vliv. Protože ty partneři okamžitě mají v té hlavě, no tak to tam řeší samozřejmě mě. Celou dobu a Bůh ví, co se tam děje. A jestli tam náhodou není ten terapeut a neřekne jí, rozveďte se, rozejděte se s ním, je to prostě nekompatibilita. Já mám hrozně nerad tu kompatibilitu, protože to se nedá určit. Jo? Já nejsem žádnej apoštol, který říká, vy jste a nejste kompatibilní. Jo? Je to tak, že dobrý terapeut nikdy neřekne lidem, rozejděte se nebo nerozejděte se? Fakt, pokud to není domácí násilí, opravdu jako přesně ty atributy, který to tam má, něco definujícího, tak samozřejmě to nemůže vypustit z pusy. A taky hodnotit, vy jste nejste kompatibilní, měli byste být spolu. Takže klíč lidem nedáme, jedním můžeme zkusit dodávat odvahu, čelíme všichni nejistotě a musíme hledat cesty. Máme poslední minutu, jenom krátce, kde hledáte odvahu vy? Kde hledám odvahu já? Mě pomáhají mi lidi v lidech.
Já opravdu říkám a vím to, že mám okolo sebe neužitelný lidi, kteří mě neustále něco říkají, buď mě kritizujou, nebo mě naopak, jako můžu, mám fakt lidi, se kterými můžu probírat, co mě trápí, co mě netrápí, co chci, co nechci, dávají mi ty zpětný vazby, říkají, Honzo, tohle není úplně dobrý a já, aha, proč? A vlastně tu odvahu budujem, protože víme, že ten vztah na té odvaze je založený. A jenom poslední věta, intimní vztahy jsou neuvěřitelně úžasný trenažer a prostě odvahy. Takže tu odvahu tam prostě přineste a přijmejte od toho druhého tu pomoc k tomu budování odvahy ve mně samotný. Děkujeme. V Nebáce byl dnes hostem Honza Vojtko. Děkuju za pozvání. Jirko, mějte se krásně.